Takže chrudimský velmistr Petr Hába čeká na svůj úspěch tady v Pardubicích jednou. Myslím, že se mu tady velmi dařilo, ale tento rok už pár proher má za sebou. I když hraje velmi slušně, tak furt ti hráči předvádějí výborné výkony. Hrála se Slovanská, tady asi znáte, podobná pozice, velmi známá. Petr je velký odborník na Slovanskou a podíváme se teda, jak Bílému se podařilo využít dvojice střelců. Tady je velmi, zatím teď vznikla typická pozice a teď je otázkou, jestli se Černému podaří zablokovat tahem Kundeše, podaří udělat blokádu a potom využít předností toho, že Bílý má špatného střelce na A2 a zatím nemá tu hru. Problém si myslím může být v tom, že má Bílý slabé pole B5. A proto asi Petr vzal na C3. Dost závazný tah a teď posadí toho koníčka na D6, ale díky tomu tahu, že má B5, že má A5, tak si myslím, že tady může stát hůř, protože Černý má tu hru Bílý má tu hru po B sloupci, tam ty políčko B5, B6, P6, B7 jsou slabý a teď teda pokryl z pěšce na E4 a uvidíme, jak to šlo dál. G5, snaha dát koně na G6 a nějakým způsobem si trkat protihru, tady má slabinu na H3. Černý, střela z B5. No, je to trošku nepříjemná pozice, Černý je velmi stísněný, ale ještě se nic neděje. Bílý se asi bude pokusit někdy tahem H4 rozbořit tu pozici Bílého, Černého a je tahle pozice, tady stojí Bílý určitě jasně líp a je to nepříjemná pozice a tady už Bílý do toho škrábl, tak se podíváme, co se dělo. Střelec G5 šach, oběť figury. Aha, tak to oběť figury není, to jsem neviděl, jednoduchá taktika, kterou asi neviděl ani Peťa a vlastně pozice Černého po dáma král G6 získal Bílý pěšce. Černý dáma H7 ještě se snaží hojit pěšcem na E4, ale ve vzniklé pozici má Bílý dva pěšce víc a tady dobrá teda jednoho pardon, ale ještě mohl jít na C3, to asi neudělal kvůli tomu, že už přišlo věž B7. Předpokládám, že tady není moc jak se bránit po věžkrát B7, kde hrozí věž F7 a tady stojí Bílý úplně na výhru, protože pokud krát A4, pardon, vlastně to neposlouchá tady ta myška, dotač pojezd krát C3. Ten Bílý asi má více možností, jak hrát, ale hlavně hraje bez věžek i bez koně. Může dát šach a věž F7 nebo věž F7 rovnou. Nevím, jestli bude někam ustupovat, ale myslím si, že po věž F7 toto bude hrát mát. A takže proto to nehrá teď nejspíše střelec D5, Bílý má pěšce více a podíváme se už asi jenom na jeho techniku. Nakonec partie nejspíše přešla do věžovky, jak jsme viděli. Petr je vynikající koncovkách, takže ještě hledal šance, ale s tak silným hráčem se mu to asi nejspíše nepovedlo, protože tady Bílý neměnil věžky, protože stále by mohly problémy s pěšci na dámském křídle, protože tady by pokud krát D5, kdyby hrál C4, tak by okamžitě jednoho pěšce ztratil a rázem by se pozice mohla otočit, protože ten jeden pěšec by mohl být velmi nepříjemný a tady by měl už určitě mnohem menší šance partii vyhrát. Nechává věžky ve hře, obětuje toho koně, ale toho pěšce na H5, ale vzít takového pěšce na H5 stejně nedělá moc velkou radost, protože ten kůň je na kraji šachovnici a Černý Bílý se asi jenom vybral, jak vyhraje věž B5, nebo nevím, proč nešel věž B5. Zahrál věž A7, po C4 věž C7 by zahrál a získával znovu jeho druhého pěšce a měl by hladce vyhrát, protože další mínus té pozice Černého je, že hraje bez krále.
což se v odsudce moc nedá. Takže z mého pohledu výborný výkon Daniela Sancesena.